Nazdárek, já vás vítám u dalšího dílu Technic Packu. Teďka jsem pár dní netočil, protože bylo vlastně neděle, pondělí, úterý, dneska je středa. Tyhle mě bylo tak blbě, bolela mě hlava, takže já jsem celý 2 dny prospal. A až dneska jsem se do toho pustil a jen tak jsem přemýšlel a myslel jsem, že si uděláme enchantovací místnost, ale potřebuji knížky a budu potřebovat hodně dřeva. To možná bude problém. No uvidíme, vezmeme si nástroje nějaký, to asi ne, tohle bude stačit. To. Kraftíme si pár těch buků, co můžeme. Ale jo, možná 13. To bude tak akorát dokola. Jo, to by šlo. Teďka potřebuji akorát ještě jednu věc a tou je obsidian. Ne, a já ho nemám. Potřebujeme si udělat... Moment, z čeho moc se dělá? Z nějaký růžový... Počkej, jak se to dělalo? Takhle? Ne. Takhle? Ne. Takhle? Ne, tak? Ne. Jo, takhle. Co je ta růžová? Ne. Počkat, obsidian jsem chtěl. Počkat, tak. No, ukaž se mi. Nějaký blbý. A jak se tomu... Kode. Lava Collide. Já tady nemám ale nikde... Ne, do kelu. Prdele. Oh, to jsem nechtěl. No nic, já si dojdu potěžit toto. Tady je dobrá plantáž. Chtěl by to automaticky sklízet, ale zatím se nějak do toho nechci hrnout. Myslím, že těch pár vteřin, co to budu takhle probíhat, nějak neuškodí. Tref se. Tak. Nám to hodně spadlo i do té vody. Tak to proběhnu tady, tamhle, tu, tamhle. Tak to už nechám, to už je zbytečný. Ale teďka potřebuji hlavně dřevo. A jo. Musím až tamhle někam do ryti. Aha, farma. Bych si mohl sklidit. Počkejte na to vlastně. A já to vlastně nemám ani jak co orat. To prčovic, jsem si to měl přece jenom vzít tu hůl. Tak melonky máme. Kouším tady ty dýně. Tak a jdeme si natěžit dřevo. Jo, ahoj delfínku. Tak, dřevo. Šup. Tak. Možná bych měl začít vysazovat stromy, protože někde blízko u mýho baráku, no tady pomaličku, ale jistě dochází. Takže to si pak ještě musím dát farmu na stromy. Zajímavý. Tak, kolik toho mám?
Staka něco, jo, to bude stačit. Rychle domů, než se plně setmí a počkat. Jo, easy. Já mám hlad. Tak si sníme melouny. A masíčko. Tak utíkej. Utíkej, káčo, utíkej. Ne, nepadej. Tak, s honem sprinty. Fum. Šum. To je všechno tak daleko od sebe. Takový terčík, ten můj domeček uprostřed. Tak tady si zavřu. Ať nikdo neruší v mé tamné temné komnatě. Tak. Takto. Teďka potřebuji jenom 3, ale potřebuji udělat ty papíry. Co to je? No to docela brutálně seká. Já z toho potřebuji udělat ještě děláme. Ono se to docela brutálně seká, když takhle kraftím. Ty kokos. To byly lagy. Tak teďka z toho třeba dát knížečky. Možná by bylo dobrý tady to, ona to dělá. Fuck. To jsou brutální lagy. To radši udělám ručo fučo. Takhle, teďka už udělám ty bookshelfy. Tak. Máme jich 29. No to nevím, na kolik to vystačí, ale určitě na něco jo. Tak no já se potřebuju dostat do nějakého, jak se tomu říká, prostě dolů. Protože potřebuji ještě jeden, nebo kolik, 3. Potřebuji 3 obsidianty. Ne, nech mě bejt, my jsme kámoši. Wow. Tak, jo, rovnou můžu začít těžit. Ale to se nechci zdržovat. Tady jsem snad ještě ani nebyl, ne? Spadni. Tady máte obsidian hotovej. Ne, jenom tebe ne. Tebe ne. Ne. Ty vole. Hovado. Ty vole, ale tady je obsidian. Já nemám torčky. Fuck. Ať pod tím není láva. Jo. Tak. Možná bychom ho mohli vzít víc. Tak to bude stačit a rychle nahoru. Akorát nevím kudy. Tím proudem, že bych to vzal. Uvidíme, kam se dostaneme. Hele, tamhle to vypadá ještě zajímavě, takže moment. Wow! Ty vole, mám jeskyni pod barákem a já do ní nevlezu. Mám tu i diamanty. Ty, já jsem ale hňu. Sice jeden, ale taky dobrý. Takhle
to máme. Ještě to tu rychle proběhnu. A nevěřím, že by to byl jenom jeden. Ale tam už se blížím. Ty koko, ne, nic jsem neřekl. Další diamanty, no úžasný. Další, jo. Děkuji ti bože, ty mě máš tak rád. Já to vím. Tak ty vole, zadělej tu vodu, ale. Tak. Půridididi. 4. Ty jo, štěstí. Tak ještě jedny by byly dobrý. Ještě jedny. Těch nemám tak málo. By se mi hodil kyblíček. Kam já půjdu? Ne. Fuj. Ty vole, to jsou faily. Počkat, já nechci iron. Protože ironu mám mnoho od toho minulého dílu. Já mám plný 2 truhly. Takže je to asi zbytečný. No, tady vyhodím dřevo, no stejně chytne. Tak ho spálíme ekologicky. Ekologicky v lávě. Ne, ještě nehoř, ještě ne, až projdu. Tak. Hodnej. Proč to neteče sem? Šup. Škoda. Tak, a jde se vykopat na povrch. Tak jo, no, tak jdeme na to. A já jsem pod vodou. Tak to ne, to nechci. I když... Počkat, já se vykopu přímo pod mým barákem. Nehoř. Tudy. Jsem tam. Kam přesně musím? Ještě kousek, tak. Tady se začnu vykopávat nahoru. Proto jsme šli pro obsidian, ať si uděláme enchantovací místnost. Tak já nevím, jestli je to dost světlý. Mělo by to být, jo. Tak nevím, jestli je vůbec něco vidět. Ježiš, nade mnou je další jeskyně. Doufám, že to nebude nějaký bu. Není. Tak to je OK. Trošku. Jo, my jsme trošku odbočili z cesty, já jsem chtěl pod mojím barákem. Houbičky. To si určitě vezmu. A teďka... Takhle. Hop. Dělej, nemůžeme být tak hluboko. Kolik jsme? 40. 4, šup, 1, 2, 3, 4, 3, 4. Ty vole, jak dlouho tam ještě půjdu. Aha, já se asi podkopávám vlastně u skály. Nebo přesně pod skálou. Takže to bude... tak to ne. Jo, dobrý. Já už jsem nahoře. Tak, to bylo pěkně.
Životrovný dážď. Tak, rovnou jsme si natěžili i diamanty na ten enchanting table. Já mám ty diamanty, jo, já mám v tom. Jej, to je se nevýhoda, že vám to furt dává do toho. A teďka, ano, tak jenom si ještě najdeme místečko, počkej, si tam dobít diamond rail. Tak se nabíjí brouku. A tu enchantovací místnost bychom si mohli udělat. Já bych si to udělal zatím. Ne, já nechci do netru. Takhle zatím. Aha, uran. Vykopem. Je. Akorát přemýšlím, jak ono to vlastně je velký. Nebo jak to mám udělat. Nevím, já tady vykopu prostě velkou místnost, uvidíme, jak se to do toho všechno vejde. Tak teď to vykopem. Podložíme. Takhle, 1, 2, 3, 4. 4, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 1, 2, 2, doprava 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Už to kope pomalinku. Nic, tím vás asi nebudu zdržovat, já se zase přihlásím, až to tady dokopu a začneme to nějak skládat k sobě. Takže jo, hotovo, dokopáno. Ještě osvítím. A teďka přemýšlím, jak to udělám. Já to udělám asi v zemi, ať to tolik nezamírám. Já teďka nevím, jestli to jenom tak jako načrtnu a to bude. Když bude enchanting třeba tady, tak to musí být takhle dokola, takže takhle, k tomuhle, až sem. Jo, takhle to má být. Takže tady to si vykopu, ať mám na to místo. Nevím, teďka jsem si nevšiml, kolik mám těch buků, 29. To asi vystačí. No, stejně nebudu potřebovat velký enchanty. Mám level 4. Ale, na co se chci vrhnout, to je mob trapka, kterou udělám ještě dneska, ale bude to v dalším jakoby díle. Protože to bude timelapse, což je zrychlený. A nebude to až tak zrychlený, abyste viděli, jak to dělám, jak tam failím a tak dál. Takže to ještě dneska vyjde. A teďka přemýšlím, jak to udělám. Ono vlastně stačí jenom 2 patra, takže to udělám takhle. A semka si dám ten enchanting. Zkusím tam hodit ruby, jo, tak už to enchantuje. Rovnou si enchantnu něco. Tenhle je ten krumpáč už ne. Co jiného, ať to máme zkoušený. Enchantnu si nic, protože nemám nic, jo. To je z těch iron bloků, co jsem si natěžil. Jo, to je ono, takže na iron z vysoka prdím, takhle to řeknu. Protože ten je mi úplně k ničemu. Teďka akorát z toho budu se udělat refined irony. Iron battle axe. Iron knife. To je luxus. To si taky vykraftím, uvidíme, co to je. Ale teďka mě zajímá spíš tohle. Zase začnu třídit takhle. Tady to sem. Takhle. Tohle to sem. Melouny, houby, torčky, tohle.
ruby dolů. Čekat ještě takhle. Hej, tak. A už nám tohle vypálit. Sem a jdeme zpátky. Pak ještě nějak tady dodělám, teďka si jdu ale enchantnout ruby pickaxe, 4, unbreaking 2, pěkný. Aspoň se mi tak rychle nezničí. Tak, uložíme si ho zpátky. To si vidíme všechno zpátky, myslím. A já už jsem si i našel jsem si vlastně spawner na ty cave spidery, takže z nich to udělám. Potřebuji si ještě vykraftit pár věcí. A tou věcí je, kde to mám? Čekat, iron. No, já jsem někdy měl kyblíky. Už je nemám, jo? Jako utekli, nebo co? Asi je fakt nemám. No nevadí, vykraftíme si jich kolik? 1, 2, 3, 4, 5. Tak, silver ingot si už koupneme zpátky. To si taky koupneme zpátky. Pak si určitě vezmeme lopaty. Pak si vezmeme nějaký stavební materiál, čím to můžu zadělat. A to bude asi všechno. Ještě diamond drill. Tak a teďka už se budu vrhnout na stavění té mob trapky. No ještě nevezmu, já si prostě vyberu v klidu, Pelfe, v klidu. Vem si, co potřebuješ, takže tohle si potřebuji, si tam najím. Sedlo. Nepotřebuju. Tady asi už nic. Možná koleje, ať si tam uděláme skluzavku. Jo, ještě bych měl zjistit, jak se ty koleje vůbec kraftí. Základní věc od nějakého toho Minecraftu, já nevím, jak se kraftí. Nevadí, já jsem někdy nějak koleje extra nedělal, takže... Ty, go. Musí... Hicks Betrayal. To nechci tyhle. Ty se dělají... Co? Chci vidět, jak se dělají koleje. Rail. What the fuck? Já chci vidět, jak se dělají normální koleje. Tak mi to sakra ukažte. Tady jsou rail, OK. A pak mi tady ukazují nějaký standardy, takhle se nekraftí. Moment. To se mi vůbec nelíbí. Rail. Ukaž mi, jak se kraftí. Ty vole. Se mi dá prdel? Ne. Moment, takže takhle no, já už asi tady ten díl ruším, pak se můžete podívat na to stavení mob trapky. Já doufám, že se vám tady to kráťoučky, možná krátký, já nevím, jak dlouho natáčím. Kráťoučky povídání líbilo, like, odběr a rovnou se můžete kouknout na další video, který bude v popisku videa. Na něj odkaz, takže se rovnou můžete kouknout. Takže já vám přeju pěkný den, užijte si to a užijte si stavení mob trapky. Čau.